Vážené umělkyně, umělci, kulturní profesionálky a profesionálové, potkáváme se na dnešním setkání, protože nám není jedno, jak vypadá a bude vypadat kultura a kulturní sektor v těchto týdnech, měsících a letech. Pravděpodobně drtivá většina z vás se nachází v různě složitých situacích. Proto tu dnes jste a není nutné poměřovat, která situace je horší. Všechny jsou neutěšené a bez vyhlídky na nějaké rychlé zlepšení. Dospěli jsme do fáze, kdy není možné se kulturou a uměním důstojně uživit. A dost možná už ani nedůstojně. Přičemž vláda minulý týden oznámila, že plánuje dále drasticky zasáhnout do už tak léta opomíjeného rozpočtu ministerstva. Přes všechny sliby 1% na kulturu jsme zase na chvostu zájmu. Vsuvka z literatury. V literatuře má alespoň nějaký pravidelný příjem z tvorby jen 5% spisovatelek a spisovatelů. Ale pro 4/5 z těchto 5% je to jen kolem 5 000 měsíčně. Kolik je váš nájem? Kolik je nedoplatek za energie za tuhle zimu? A kolik stojí školka pro dítě, které tam musíte dát, abyste mohli pracovat? Ale samozřejmě vzdělání, jehož je literatura nositelem, je pro současnou vládu prioritou na prvních místech. Vidíme to v přímém přenosu. Dlouhodobě se potýkáme se systémovým nerespektem a mikroagresí vůči nám a našim profesím, ve kterých jsme mnozí a mnohé úspěšné a dobré, přičemž měřítka nemohou být zdaleka jen ekonomická. Potýkáme se s tím, jak ze strany rodiny, spolužáků ze střední, tak úřadu. Citace. Tak co si čekala, když si šla na uměleckou školu? Vy umělci. Změň práci ne, však o co jde, můžeš jít prostě učit češtinu s tou bohemistikou, ideálně na základku. To je blbý, no, ale tak ta práce tě aspoň baví, ne, tak děláš práci, co jsi chtěla. To my ve firmě, to víš. Na tohle nemáme kolonku, sem se nám prostě nevejdete, nevím, co dělat. Mateřskou, teď jste nic nevydělala za ty roky. Na kulturu teď nejsou peníze, počkejte, až bude líp. A kdy už si najdeš normální práci? V tomto státě se uměním a kulturou prostě uživit nedá. I ty komerčně nejúspěšnější, třeba seriálové herečky a popoví zpěváci, mají nakonec tak žalostné důchody, že musí pracovat do vysokého věku. Stále tu přetrvává několik toxických a decimujících narrativů. Za prvé, umělci jsou bohatí, zhýralí a podezřelí. Za druhé, správný umělec má zároveň trpět na okraji a v chudobě, protože tak vznikají nejlepší díla. Za třetí, správná kultura si na sebe vydělá sama, protože obstojí u publika, které ji zaplatí. A přesto všechno, se mnozí a mnohé z nás, jsme úspěšní v zahraničí i doma, sbíráme ocenění, důstojně a obdivuhodně reprezentujeme naši kulturu. Navzdory státu se společně věnujeme kulturní diplomacii a šíříme pozitivní povědomí o naší zemi. Česká hudební a divadelní tělesa cestují po celém světě a české knihy se pravidelně dostávají do výběru třeba na veletrhu dětské knihy v Boloni. Jak je to možné? Jak je možné, že v zemi, která si umělců a umělky neváží, různými způsoby je dehonestuje, stále existuje skvělá kultura a skvělé kulturní počiny? Jak je možné, že ve státě, který je v tuto chvíli už otevřeně nepřátelský vůči kulturní, ale třeba i akademické obci, kterému naprosto nezáleží na tom, že odtud mizí talentovaní lidé a společnost tak přichází o kulturní potenciál, tak pořád vznikají nové projekty a nápady? Nevím. Nechápu to a obdivuju sílu a vytrvalost vás všech. Ale my nemusíme trpět. Mýtu romantického hrdiny umírajícího vysílením a hladem, k čemuž ho dohnal jeho nekonečný talent, už bylo dost. Skvělá díla nevznikla z hladu a z utrpení. Dlouhodobé strádání nevede k lepším výkonům, ale naopak k vyčerpání a vyhoření. A je proto potřeba o tom začít mluvit, sdílet a pečovat. A v tom nám může pomoci stát skrze status umělce. A proto jsme se tady dnes sešli. Děkuji za pozornost. Tak ještě jednou prakticky dílna, uvědom si svůj transparent u lampy, mailing list a letáčky, jídlo u zdi, když přispějete, budeme rádi, vezměte si, pak můžeme i společně pozdílet jídlo.
a prostě užijte si dnešní akci. Já předávám slovo svojí kolegyni Aně Remešové, která uvede dalšího mluvčího. A jinak, kdybyste něco potřebovali z médií, tak jsem tady.